Ten osudový okamžik pravděpodobně byl v momentě, kdy se ten někdo první zbláznil a můžeme uvažovat o tom, kdo byl první, jestli to byl ten údajný německý výrostek, který strhl českou vlajku, nebo jestli to byli vojáci, kterým povolili nervy a nevyvěsili německou vlajku. Ale byla to z našeho dnešního pohledu záminka naprosto nicotná, ale myslím, že to byl ten okamžik, od kterého už se to prostě zastavit nedalo. Výstřely první světové války utichly a v Evropě se začaly prosazovat nové pořádky. Na troskách Rakousko-Uherska vyhlašují svou republiku Češi a Slováci. Nový středoevropský útvar se má stát také domovem pro 3 miliony Němců. Ti však svou budoucnost s Československem nemíní spojovat a volají po připojení svých pohraničních provincií k německému Rakousku. My se teď nacházíme na Karaňském náměstí a ty hlavní středobody událostí 4. března roku 1919 máme tady přímo před sebou. Zaprvé je to Karaňská radnice, kde došlo k první potyčce o vlajku a kde také došlo k prvním výstřelům. Přímo proti nám se potom nachází budova bývalé pošty, kde byl umístěn jeden z kulometů, neboli tedy jedna ze strojních pušek. Ten výhled na poštu nám trošku kryje Morový sloup. A Morový sloup je dalším středobodem, protože právě kolem něj se nacházelo po střelbě nejvíce obětí a raněných. Jaro 1919 bylo pokračování podzimu a začátku zimy roku 1918, kdy po vzniku republiky vlastně celé tohleto území bylo pod vlivem německých nacionalistických politiků. Odmítali připojení k Československu, kdy po zákazu voleb do rakouského parlamentu vlastně ten 4. březen měl být demonstrací nesouhlasu s tímto československým rozhodnutím. Časový sled 4. březnového programu byl asi takovýto. Tím prvním bodem byla samozřejmě ona schůze, která se konala na střelnici a vlastně i na svolávacím plakátu, kterým ten karaňský sociálně demokratický volební spolek onu demonstraci svolával, tak tam právě jako jeden ze středobodů jednání bylo Selbstbestimmungsrecht, neboli to německé právo na sebeurčení. Toto právo žádá, aby v pohraničí, kde mají většinu Němci, aby se vytvořilo samostatné území. Schůze v restauraci Střelnice měla být o 4 hodin. Ono bylo povolené, to shromáždění státními úřady, a bylo povolené i užívat takzvanou velkoněmeckou vlajku, německou trikoloru, to je ta současná vlajka Spolkové republiky Německo. Sešlo se tady několik tisíc lidí, už tehdy začalo docházet jako k napětí mezi těmi demonstranty a vojáky, protože ty účastníci té schůze si chtěli vynutit jaksi demonstrativní průchod kolem Karaňského hradu, kde tenkrát byla kasárna, kde bylo ubytováno to vojsko. Původně vlastně se vojsko v ulicích nemělo objevovat vůbec, a to na základě dohody, která měla být uzavřena mezi Karaňskou radnicí a mezi místním posádkovým velitelstvím. Vojsko se samozřejmě v ulicích objevilo, a to zaprvé z toho důvodu, že z okrskového velitelství v Chomutově přišel příkaz obsadit hlavní body. To znamená samozřejmě především komunikační centra. Do těch spadá samozřejmě i ona už zmiňovaná pošta, která byla právě tedy jištěna jedním tím kulometem, tou strojní puškou. Podle zprávy místního policejního úřadu v Kadani byly kolem 3 hodiny odpolední vyvěšeny na radniční věži 2 vlajky. A to tedy vlajka
československá a vlajka německá. To znamená vlajka v barvách říšských, červenou, černo, žlutá. Problém s vlajkami nastal ve chvíli, kdy navíc se dostal nějaký muzikant Franz Weber, který měl československou vlajku strhnout. A když to tedy viděli českoslovenští vojáci, že někdo odstranil československou vlajku z radnice, tak nadporučík Třešňák tam vyslal patrolu, aby tam tu československou vlajku vyvěsila. To ona učinila, ovšem zase v rozhořčení nad tím, že jako někdo odstranil československou vlajku, tak odstranila tu velkou německou trikolóru. A to se stalo kolem té 5. hodiny, když se náměstí začalo plnit těmi lidmi, kteří přišli z té střelnice. Ve chvíli, kdy došlo k tomu střetu o vlajku, tak byla na radnici vyslána několika člená hlídka vojenská v čele s praporčíkem Zeithamlem, která po cestě, nežli se dostala k radničním dveřím, měla být napadána, a to ať kamením, tak holemi, tak i slovně, případně pliváním a podobně. Takhle alespoň to uvádí ve svých výpovědích. Byl jsem mlácen holí, udeřen kamenem. Bylo po mne bodnuto nožem, který mne nepatrně zasáhl na prstě. Přitom jsem upadl a Němci mi chtěli vzít pušku z ruky. Ostatní moji kamarádi přiskočili a vyprostili mě. Mířil na mne jeden civilista několikrát revolverem a křičel, že mne musí zastřeliti. Já bych řekla, že byl připravovaný veliký rozruch, veliký neklid, okázalý odpor proti přičlenění zdejšího území k Československu, ale že nebyla, nebo doufám aspoň, že nebyla plánovaná tak strašlivá tragédie, ke který došlo. Já myslím, že se to prostě oběma zúčastněným vymklo z ruky naprosto strašným způsobem. Najednou se ozval jeden nebo několik výstřelů z toho davu. Ty vojáci asi měli, že se cítili ohrožení a začali střílet. Na neštěstí tedy to pochopili ostatní vojáci a hlavně tedy střelec u toho kulometu na poště a spustil palbu z kulometu. Když jsem přišel ke strojní pušce, padly 2 střelné rány z obecenstva směrem od radnice. Jedna střela proletěla obě okenní tabule a zalila se do zdi. Hned na toto padla 3. rána namířená přímo na nás, přilétla mi kolem hlavy. Na to jsem spustil na postrach strojní pušku. Během incidentu zemřelo celkem 19 lidí, mezi nimi samozřejmě ženy a děti. Celkově potom bylo zraněno kolem 80 lidí, z nichž později ještě na následky zranění dalších 7 zemřelo. Otázka je, protože se ten incident pak nikdy pořádně nevyšetřil, kolik vlastně bylo vystříleno nábojů. Ten četař, ještě ten střelec kulometu, říkal, že začal střílet v tom okamžiku, když se mu do toho ostění okna zasekla kulka, že měl pocit, že někdo vypálil po něm. Vystřelil celkem 2 dávky, nejdřív asi 30 metrů, pak asi 25 až 20 metrů před ten dáv, a že střílel do jednoho místa a že nepohyboval hlavní kulometu.
logicky, jako velmi logický je jeho argument, že kdyby jako tedy střílel do davu, tak by počet těch mrtvých vzhledem k hustotě těch zúčastněných musel být daleko větší. Ze strany německých demonstrantů samozřejmě začátek střelby byl hodnocen naprosto odlišně. Pokud bych měl použít slova Josefa Ezra, jemuž bylo tedy 31 let, byl to Švec, tak ten řekl toto. Po shromáždění ve střelnici šel jsem s průvodem pracujících až k radnici. Proslýchalo se, že strhli německou vlajku a znovu vyvěsili tu jejich, k čemuž čeští vojáci prohlásili, že už mezi lidmi udělají pořádek. Jeden československý podůstojník, desátník nebo četář, černý jako nějaký cikán, obzvláště vynikal. Strašil lidi a byli je tam kolbou pušky, pak ustoupil na radniční schody a na třetím nebo čtvrtém schodě přilícil a vystřelil do davu. Toto byl první výstřel, který padl. Jako na smluvené znamení zahájila rychlopalbu strojní puška, kterou doprovázeli rovněž ostrou palbou rozmístěné hlídky. Německá verze o příčině incidentu se od té české liší. Zatímco Češi se shodují, že první výstřel byl namířen proti vojákům, Němci hovoří o cíleně vyprovokovaném masakru. Obě verze se staly ještě nesmiřitelnějšími, když nacismus učinil z kadaňských mrtvých mučedníky v boji za svou věc. Podívejte se, ona to byla tragická událost, ale nebyla to událost, na kterou by Češi mohli být pyšní. Byl tady ještě další faktor, prosím vás, to byl stav tehdejší armády, stav tehdejšího vojska, zejména připusťme to legionářů, kteří se vrátili z Ruska, ty zase musíme to chápat historicky. Ty lidé tam prožili roky, byli v nebezpečí života, neustále bojovali, tam se nebrali zajaci, respektive zajaci byli masakrováni, byli mučeni a tito lidé přišli k nám už a priori myšlenkou, nepřítel se musí zlikvidovat. A bohužel právě to se projevalo dosti často i v tom pohraničí u nás. To byli vojáci všichni, kteří měli za sebou tu zkušenost první světové války a nejdřív tedy stříleli a pak se ptali. No. Tím, že to nebylo došetřené, tak bohužel jako vzpomínka celé té záležitosti jako ozvěna na to, se to pořád vrací v různých demonstracích, článcích, nejasnostech, zmatcích a politickém využívání a občas i zneužívání. Když pomineme ty kříže na hřbitově, tak je to malá cementová záplata tady na tom sloupu Nejsvětější Trojice, asi jako 20 koruna na žloutlá barva. To je poslední, co tady zbylo po 25 mrtvých lidech a všech událostech, které s tím souvisely.